podívejte se, co jsem tady připravil. Vypadá to úplně úžasně. Nešahat na mini bábovky. To je pro návštěva, co přijde dneska večer. Hej, dobrý den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat úžasný mini bábovky. Jsou takový super mini bábovky, tak dobrý, že stojí za to, aby jsme se o to poprali. Ten recept je velice trendový a hlavně je velice jednoduchý, protože jsou to malinký bábovky, tak ono v trubě to vezme jenom pár minut a už je to opečený. A na to potřebujeme takovou speciální formu, kde je, tady v této formě je například 18 takový mini bábovky a opravdu je to velice jednoduchý, aby jsme to upekli a jak je to trendový, tak to musíte určitě zkusit. Já taky tahle forma používám nejenom na, aby jsme z toho udělali mini bábovky, ale taky do toho dávám čokoládu, protože ta forma je hezká, tím pádem ta čokoláda vypadá hezky. A tady jsem udělal takhle 2 čokolády, krásný mini bábovky roztomilý, ale můžete taky mít fantazie a do toho dát například bílou čokoládu, hnědou čokoládu a to mixovat, aby to bylo velice hezký. A poslední věc, co já taky dělám v této formě, já rád dělám moje domácí mídla, protože do toho používám 100% přírodní ingredience. Květy od levandule, nebo olivový olej, nebo bobkový listy. To znamená něco, co je 100% přírodní a rád to dávám jako dárky. A tahle forma je super, protože je to takový hezký formát na mídla a z toho se dělá krásný dár. Na ty mini bábovky budeme potřebovat tyto ingredience. První samozřejmě je to hladká mouka, pak cukr krystal, kysený podmáslí nebo buttermilk anglicky, kypřicí prášek, dobrý vejce, aby to chutnalo dobře, trošku sůl a poslední věc, co já do toho používám, já používám slunečnicový olej, ale vy můžete místo slunečnicový olej rozpustit máslo a použít máslo. Recept je velice jednoduchý, tady vezmu větší mísu, do toho dám to vejce a přidám ten cukr krystal. A budu to míchat, až se mi ten cukr rozpustí. Těsto zamíchám 1 minutu, to stačí, už je to zamíchaný. A teď já vezmu tu formu, tu silikonovou formu a tady štětcem a olej, já používám slunečnicový olej, tak já to jenom namažu, aby se mi ta mini bábovka na to nelepila. A teď já jsem našel, že nejlehčí je vzít sáček na krém, mít taková ta hlavička nakonec, takovej ten hvězda. A teď já tady vezmu tuplák, to mi pomůže, aby jsem to držel. A dám ten sáček kolem toho a naleju to těsto do ten sáček. Tady vám ukážu, že maximálně musíme to naplnit na půlku, protože ono v troubě se to zdvojnásobí. A takhle, jak jsem šel od jedné ty mini bábky na druhou, tak jenom vždycky takhle prstem to vezmu a vrátím to sem do té mini bábovky. A teď já to dám do trouby a počkám, až bude to zlatý nahoře. Tak, už to tady máme. Už vidíme, jak je to oranžový trochu nahoře a tím pádem je to připraven. Teď to nechám vychladnout 2 minuty a pak oni sami vyskáčou ven.
formy teď umeju a jak jsou silikonové, jsou velice jednoduché na umýt, potom je otřu a dám druhou várku do toho a zase to dám do trouby. Tady nám vychladly ty mini bábovky a teď je třeba, aby jsme je vydekorovali. A na ta dekorace já používám krém a na ten krém budeme potřebovat tyto ingredience. Já používám mascarpone, to už se dá koupit v každém supermarketu. Pak šlehačka na šlehání, čerstvá dobrá, pudr cukr a aby ten krém byl takovej svěží. Já používám kůravo citronu, snažte se koupit nestříkaný citrony, v případě, že jsou stříkaný nebo nevíte, dejte to do vody a ocet na hodinu, aby měli ty chemikálie z toho odejít. A jako ovoce, co já rád používám, je borůvky, maliny nebo rybíz. A čím menší jsou ty kousky, čím je to roztomilější, protože je to úměrný k těm mini bábovkám. První věc, co uděláme, je, že budeme šlehat tu šlehačku, aby to bylo nadejchané. A ideálně, jestli máte elektrický mixér, akorát já jsem zapomněl vzít takový ty konce, a když to nemám v hlavě, tak to musí být ruce. To znamená, já ručně teď budu šlehat tu šlehačku. Teď všechno tohle dáme do misky a zamícháme. A teď tady mám ten mascarpone, ten cukr, ten citron a já teď to přidám na tu šlehačku a pomalu budeme to míchat. To ochutnáme. Wow. Super. Jo, je to sladký, svěží, úžasný krém. Tohle je superový krém. Co vám doporučuji, abyste použili takovej sáček na krém. Tohle je opravdu sáček velice praktický, protože to ekologicky furt to můžete používat znovu a znovu. A jestli máte těsto, což je víc jako hustější, tak na to jsou jiný sáčky a ty jsou bavlněný, protože ty vydržejí větší tlak. Ale na ten krém tohle stačí. A teď co uděláme? My rozpůlíme ty mini bábovky v půli. Na to dno jsem dal krém, teď na ten krém dáme ovoce, pak dáme zase krém a pak dáme ten vrch. Voilà, tady to je, vypadá to úplně suprově, opravdu. Je to reprezentační, je to velice dobrý. Tohle, když máte někoho pozvaného a jim tohle servírujete, uvidíte, úplně budou nadšený, anebo jestli máte restaurace nebo cukrárna, tak tohle určitě vám doporučuji. Opravdu super dezert a je to trend pro rok 2018. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video, děkuju taky za lajky, taky děkuju Kristi a Tiffy, že přišli do moje video a já vás zase uvidím příště s novým videem.